cesta za poznáním. Číslo jedna, Plzeňka, Lumi Vary. Aha, aha, jo. Přišel jsem do Karlových Varů z Plzně pěšky jako poutník, abych ze sebe dostal zlo, byl jsem proutník. Je to 45 dní, co jsem zavrh drogy, alkohol, čistá duše, těla, moderní pětiboj. Cesta poznání, vyšli jsme dva, jeden musel ten druhý kvůli puchéřům se vzdát. Z večeru jsem přišel sám do klášteru trapistů, to je řehonický řád, nechci lhát, je čas sekat. Moje víra byla slabá, stejně nechali mě spát, přestože jsem hříšník, oni necítili zášť. Uvnitř ticha, chtěl jsem poznat život Micha, modlit se s nima šestkrát denně do kostela. Všudy přítomná energie, Boha, čistota psycha, práce v lese, četba, nekonečná síla dobrá. Po druhý noci jsem vstal ve tři a šel na vši, byla ještě tma, hvězdy mě šipěly hymny o Ježíši. Pak mi bratr Prokop popsal šťastnou cestu, já jsem s brekem vzal kros, nožil jak ve snu. Než se vrátím do procesu, zkusím co snesu, že jako Petr kous další kilometr lesu. Nohy mi těžko, já jsem sbíral poslední síly, melodie zpěvu Michu, uších nepřestali chvíli. Toužím kosmová, já volná, že jsem jako stroj, přestávka lovečák, pila kolová. Totální vlt, Borovice, Javor, Smrek, už jsem skoro tam, chata básníků a Vítku vrch. Nakonec přišla opravdová zkouška, poslední 4 kilometry lítaly blesky, strhla se bouška. Byl jsem pořád v lesích, opakoval oči nášinci na nebesích. A pak cíl, já jsem pís, akory vykouk z okna, hodil mi klíč, já jsem slík, bože jík.